Oblast Jeseník, místní část Jeseník, ulice Umělina, orientační jedna, číslo pořadé 1258, poslední výjezd pro Pavla Hanoše. Dovolte mi, abych uvedl začáteční slavnostní rozloučení Pavla Hanoše při příležitosti ukončení služebního poměru Hasičského záchranného sboru České republiky. Dovolte mi, abych tady přivítal vzácné hosty, kteří se s ním přijeli rozloučit. V první řadě to náměstek generálního ředitele pro lidské zdroje, plukovník Vavera. A na rozloučení Pavla přijel samozřejmě krajský ředitel plukovník Kolařík. Dovolím si vám předat, prostřednictvím pana, že pan generální ředitel vám udělil čestnou medaili Hasičského záchranného sboru za dlouhou spolupráci v rámci Hasičského záchranného sboru. Děkovat Pavlovi za práci ve prospěch Hasičského záchranného sboru Olomouckého kraje, ale především ve prospěch obyvatel Olomouckého kraje, protože pro ty tady jsme, těm sloužíme, jejich bezpečnost se staráme. Výkaz toho děku. Jsme se rozhodli tím věnovat určitý dárek, který přijde do toho lepším způsobem zasloužit. Když si pro něho vylezeš na ten žebřík, nebo si ho nějakým způsobem stáhne dolů.